To je super, že prostě tady máme takhle opravdu mulťák. To je mega prostě. Nemyslel jsem si, že se někdy dočkáme momentu, kdy budeme mít v American Truck Simulatoru, popřípadě potom v Euro Truck Simulatoru prostě oficiální multiplayer. Čau, já jsem se neček 11 z GameKeeper.cz a ano, máme tady oficiální multiplayer do American Truck Simulatoru. Vyšla totiž beta verze updateu 1.41, která nám přidává právě oficiální multiplayer a dneska se na to podíváme. Takže ano, je tady update 1.41, beta verze updateu 1.41 American Truck Simulatoru. Předpokládám, že brzy bude následovat i právě beta verze Euro Truck Simulatoru 2 1.41. Každopádně v 1.41 American Truck Simulatoru. Asi už v menu jste poznali, že tady je pár novinek. Asi nejzásadnější novinka tak je oficiální multiplayer, o kterém jsme se bavili, ale nečekal jsem, že to bude takhle brzy. Takže ano, tady když si dáme konvoje, tak tady máme normálně oficiální multiplayer, můžeme hostovat tady prostě season a je to super. Pokud se nepletu, tak je to momentálně maximálně ano pro 8 hráčů. Jako nabízí se taková jako spekulace o tom, jak to bude s Truckers MP, ale myslím si, že pro Truckers MP ještě pořád tady bude dost místo a prostě určitě to bude mít pořád hodně využití a myslím si, že Truckers MP pořád bude hrát hodně lidí, protože přece tohle je spíš na takový jakoby menší konvoj, že se prostě sejde pár lidí. No a potom jako to Truckers MP, tak to jsou zase masivní servery, kde je fakt hodně lidí. Ale tady je super, že tady máme i AIčka a já jsem hrozně zvědavý, jak to bude třeba potom s modifikacema. Protože jako modifikace si myslím, že by tam opravdu to hodně ozvláštnili, jak si to tam náhodou půjde. A hlavně co se týká updateů, tak to samozřejmě bude ano přesně tak jednodušší, protože se nebude muset čekat na novou verzi toho Truckers MP, nic takovýho. Mimo tohleto, tak tady ještě přidali novou část Kalifornie přepracovanou, takže by tady měly být nějaký zemědělské oblasti a tak dále, na to se můžeme taky mrknout. My samozřejmě nemáme jako American Truck Simulator tolik projetej, takže nevím, jestli to na první pohled úplně poznám, no uvidíme. Kromě tady samozřejmě toho mulťáku, na který se hnedka vrhneme, tak tady ještě máme taky možnost Quick Travel, která se na ten mulťák bude mega hodit, protože se dá přesunout do jakéhokoliv města a stojí to nějakou částku, nějaký peníze. Myslím si, že je to zajímavý, jako na jednu stranu vám to usnadní jako možnost se někam dostat, ale na další stranu jako to není vůbec špatný, protože vy se můžete kamkoliv dostat, kde už jste byli, musí to být město, kde už jste byli, předpokládám. A nemusíte tam vlastnit garáž, což je dobrý, a na mulťák se to mimochodem bude hodit i na Truckers MP. Jo, prostě představa Truckers MP, když budeme hrát, pokud se to ještě bude hrát teda, tak prostě hej, uděláme někde konvoj z nějakého města a tam prostě můžeme společně začít a vy se tam budete moc přesunout takhle, což je super. Každopádně tohle to si myslím, že bude zajímavý a ano, je super, že právě tohle to je spíš jakoby na takový menší konvoje, že se prostě sejde pár lidí, ale je super, že prostě ano, můžeme to korigovat, kdo tam bude, kdo tam nebude, když tam bude někdo dělat blbosti, tak ho prostě vyhodíme a tak dále. Dá se tam naplánovat spousta věcí, je to super. Hrozně se na to těším, jsem na to zvědavý, jak to bude udělané všechno. Nicméně, důležitá informace, pokud si to chcete zahrát tu betu, tak nestačí na Steamu dát 1.41 klasika. Musíte si dát speciální téma, co mají na STS foru, tam si sehnat kód, který tam je napsaný, skopírovat si ho do té bety, abyste tam tu betu měli k dispozici. Normálně to tam nenakliknete, jo. A předem říkám, že je to úplně první jakoby možnost veřejně si zahrát ten oficiální multiplayer, takže určitě se tam objevou nějaký chyby, ne všechny věci se tam ještě dobře synchronizují a tak dále. Takže prostě se to bude postupně dál vyvíjet, takže berte to tak, že to je úplně první veřejná verze toho multiplayeru. Takže prostě určitě se tam nebude všechno úplně dobře ještě synchronizovat, určitě tam budou nějaký chyby a tak dále a navíc ještě k tomu je to beta, takže prostě se s tím musí takhle počítat. Nicméně ano, jdeme na to, já vytvořím teda konvoj. Tak, season name dám teda Syneček 11, proč ne, že jo? Tady to popisovat nebudu, heslo, jo, ono se to dá dát i přes heslo, ok, Steam Friends Only se to dá dát. Disable collision is in services, tyjo, to tady mají dokonce udělaný, to nebudu vypínat. Damage between players, kolem jedoucí vozidla se dají taky zapínat a vypínat. No collision area, kámo, to bude podobný jak v Truckers MP, už to vidím. Disable collision while in menus a name tagy, ok, tak já to nechám všechno takhle defaultně. Takže vytvářím, ano. Ok, you are now in convoy season, communication keys, menu, chat, komplexní, what the fuck, ok, to bude nějaká klávesa. In-game chat je Z-ko.
In-game quick replies kvéčko. Jo, dokonce i, tam je dokonce i rádio, že se můžeme asi dát jako voice chat přes to, OK. Wow, ty krásu, to je hodně cool. Tak to docela koukám, to docela zírám. OK, takže tady máme menu, kde vidíme všechno možný. Máme tady chat, máme tady prostě i hráče, jako seznam možná, nebo něco takového. Nějaký jakoby log toho a tak dále, OK. A pak tady nahoře, jo, a tady nahoře vidíme vyloženě množství hráčů. OK, takže Kuda už se tady přidal, dobře. Super. Jo, pozor, DLC, to je pravda. Ty kráso, netuším, jak to tam je s DLCčkama. OK, kdo nemá DLC, tak se nepřipojí. Jaj, tak to se pak musí řešit asi od instalováním DLCček. OK, tak tohle by mohl být problém. Doufám, že to pak nějak pořeší, aby jako se dalo jezdit. Aby se třeba dalo zaškrtnout, jako který DLC tam chcete a který ne, nebo něco takového. Protože jinak by to bylo docela to ono. Hele, uvidíme. Dneska to prostě chci hlavně vyzkoušet a uvidíme. Pak to nějak časem vychytáme a oni to budou s časem samozřejmě taky nějak vychytávat. Jo, každopádně tady vás vidím, že jste se připojili. No hele, já se prostě hodím do hry. Vyzkoušíme a uvidíme, ale je to super, jako pak to samozřejmě bude i v Eurotracku a mega se na to těším, protože jako oficiální multiplayer, ty vole, to je fakt super. To je fakt super, že jako jsme se ho dočkali už jako v první verzi v ATSku a pak i v Eurotracku věřím, že to bude super. Hele, já se momentálně, jsou tady i normální NPCčka všechno, tak. A jo, hele, já vás tady vidím doma na mapě takhle, to je cool, tyjo. Tady vidím doma, Kuda je tadyhle v servise. OK, hele, tak jestli je v pohodě Los Angeles, tak půjdeme do Los Angeles. Jo, tady vidím Mirka. A normálně se vidíme prostě jakoby na celý té mapě. Tyjo, to je super, jako to je fakt super. To se mi fakt líbí. Jako s těma DLCčkama se to bude muset trošku nějak řešit. Hele, Convoy Browser, jo, to je tady zvlášť tadyhle vyložený tenhle přehled, i jasně. Jo, ten volant je takový hodně záhadný, jo, já jsem si ho tam dával předtím jako jen tak, aby to bylo trošku jiný, ale jakoby nemůžu říct, že by se mi to líbilo. Yes, už tady vidím Mirka, OK. Takže tady je Mirek takhle. To je super, že prostě tady máme takhle opravdu mulťák. To je pecka, wow. To je mega prostě. Nemyslel jsem si, že se někdy dočkáme momentu, kdy budeme mít v American Truck Simulatoru, popřípadě potom v Euro Truck Simulatoru prostě oficiální multiplayer. Když jako 7 let zpátky vyšlo Truckers MP, tak jsme byli nadšený, že prostě máme vůbec nějakou možnost multiplayeru. A tady máme prostě možnost v American Truck Simulatoru jezdit v oficiálním multiplayeru. Máme tady i NPCčka, je to sice jenom pro 8 lidí, ale jako je to super prostě, můžeme si brát třeba ty externí zakázky hromadně a tak dále, no to je super. Je tam stejný čas pro ostatní hráče? Já předpokládám, že by měl být. Jak říkám, ne všechno se úplně synchronizuje, vím, že tam psali něco, že zvedací mosty se ještě nesynchronizují a tak dále, budu to postupně prostě nějak vychytávat. Vyzkoušíme první věc. Co se stane, když se budu chtít jako vyspat? To mě fakt zajímá totiž. Ale když najdu prostě sem. A budu se chtít vyspat. You went to grab a coffee. Oh, oni změnili tu hlášku. Wow, OK, oni změnili tu hlášku. Tak jsme si jako dali kávu, tím se nám to doplnilo. A prostě jako... Je to v pohodě, protože se jakoby neposunul čas, že jsme si jenom dali kávičku, prostě a jsme ready. Takže si tam nadupujeme kafem a můžeme dál easy. OK, tak to jo. My musíme mít všechny DLC, co máš ty, abychom se mohli připojit. Jo, je to tak, no, je to tak. Uvidíme, no. Ten volant je samozřejmě úžasný, že jo? OK, já se asi změním, dobře. Ale tak pojedem do servisu. Klasika jako v Truckers MP, sraz v servisu, že jo? A vy se můžete přesunout teda, o, oh, pecka. Hele, tady koukám chat, počkej, tam bylo nějaký kvéčko. Jo, hele, kvéčko, tak jsou rychlý odpovědi. Takhle. Jo, kvéčko jsou takhle rychlý odpovědi, to je super. Takže se tam dá dát... Já předpokládám, že se to dá pak jako, takže se dá direction, direction, čiže já můžu dát třeba 4 service a going to service, takhle. Going to service a samozřejmě předpokládám, že to potom přeložit, teď to je zatím v angličtině, ale to je super, takže rychlá takhle komunikace, to je pecka. Abyste nemuseli prostě zajízdy se tam vypisovat s nějakým dlouhým textem, tak tam máte takovýhle rychlý texty. To je mega. A mě to hrozně, víte co, se mi to hrozně flashbackuje. Mě to hrozně flashbackuje na 18 Wheels, tam sice nebyl multiplayer, ale prostě ty rychlé odpovědi a to, že ty se takhle vidíte na té mapě, prostě mě to hrozně flashbackuje nějaký, z nějakého důvodu na 18 Wheels, ty krása. Jako je to super tohle. A že tady prostě máme ty NPCčka a je to multiplayer a prostě můžeme společně vozit zakázky, hej, to je super. Tady teďka proti nám taky jde Kuda, který teda je tady taky s námi. Takže se tady normálně prostě uvidíme všechno. Hej, tak to je super. Tohle myslím si, že je jako docela dost zásadní moment pro American Truck Simulator, po případě Euro Truck Simulator, protože tohle to nabídne tolik nových možností, že to bude úplně jako super.
To je prostě naprosto geniální, že to tady přidali takhle oficiálně. Jo, je to fakt mega. Protože Trackers MP je super. Jsem rád, že Trackers MP prostě funguje. A že existuje. Ale prostě tohle to má hrozně moc něco do sebe. Extrémně moc něco do sebe, protože jako tady máme i ty NPCčka a prostě na takový zaježdění si s pár lidmi je to super. Už by nemusel být takový problém se zakázkami, to taky asi. Uvidíme, jak to tam bude udělaný. To s tím DLC řešit nebudu, lebo se tím podporují predaj. Hele, je to dost pravděpodobný, je to jako pravda. Jako za mě by bylo fajn, kdybyste tam měli prostě jako možnost pak jezdit tam jenom po těch lokacích, anebo kdybyste prostě před založením toho lobby mohli určitý DLC prostě aktivovat nebo ne, jenže nevím, jak by to tam potom bylo s loadingem, ale uvidíme. Je možný, že se to pak do budoucna třeba pořeší nějak jinak, netuším. Nicméně jako momentálně je to tak, jak to je. A pokud bychom si chtěli zahrát všichni, nebo prostě více z vás s náma tak, abychom jako ty abychom jste nemuseli mít ty DLC, tak se obávám, že bych si musel odinstalovat vyloženě ty DLC. A pak je znovu zase instalovat, což je jako docela nepohodlný, co si budeme povídat. Ale každopádně je to super, takže tady jeden takhle hezky za sebou, ty kráso, je to pecka, tyjo. Tady je Mirek, Kuda, to je super. Takže jako v American Truck Simulatoru je jasný, že asi není tady úplně tak moc z vás, kdo má všechny DLC. Ale v Euro Truck Simulatoru přece jenom, jako myslím si, že je tady hodně z vás, kdo máte minimálně ty mapový všechny. Možná dali Betě kapacitu 8, a když bude veřejná, tak to zvětší například 64, pochybu, nemyslím si, že 64. Proto jsem říkal, že si myslím, že Truckers MP pořád bude mít místo svoje, protože tam to podle mě bude pojmutý trošku jinak. A pokud jako tady to bude core s těma DLCčkama, tak jak je to momentálně, tak i to by mohlo být jako důvod, proč by Truckers MP pořád mělo svoje místo, za prvý. A za další, tak si myslím, že ano, profesionálně jsem to projel. Za další si myslím, že pořád jako tohle to bude spíš myšlený jako pro míň lidí. A prostě takový ty masivní konvoje, tak pořád proto bude spíš vhodný právě Trackers MP. Si myslím. Takže myslím si, že to neznamená a teďka jakože oficiální multiplayer, tak prostě Trackers MP upadne, nebo že to nikdo nebude používat. To si nemyslím, tohle je spíš přesně jako co-op prostě, proto se ten multiplayer tam nazývá jako konvoj, že to prostě to je jako pro pár lidí, co jezdí spolu, třeba jednu zakázku, ale můžou samozřejmě jezdit i volně po týmupě. Takže jako uvidíme, ale myslím si, že to pořád prostě Trackers MP bude mít prostor, že to pořád lidi budou hrát. Možná mu trošku míň, to záleží, ale jako pořád to podle mě bude hrát hodně lidí. Hele, já si vyměním ten volant teda. Si dám ten basic volant teda, dobře. Tak a můžeme zkusit si nějakou zakázku. A zkusíme ten fotorežim i, ano, protože ten fotorežim je naprosto geniální taky. Ten fotorežim, tohle je věc, já jsem na Ferovku o tom nedávno mluvil. Aby prostě tady ten fotorežim přidali. Teda ne přidali fotorežim, ale tuhle možnost přidali do fotorežimu, že tady můžete prostě měnit plynule čas. Počkej, jak je to tady s tím časem? Je možný, že tohle to nefunguje úplně. Počasí mi funguje. Ono je možný, že se to nedá úplně měnit, že to mění úplně nefunguje v tom mulťáku. Je to možný. Že to tam je ještě v tom nějaký problém. Ale jinak se dá měnit nové čas a všechno a počasí a na to focení je to úplně perfektní. Ale vypadá to, že to možná tady teďka v tom multiplayeru ještě nefunguje jako, ale jinak normálně v singlu by to asi mělo fungovat na pohodu. A je to super věc, protože na focení fotek na náhledy třeba se to mega hodí. Počkej, proč M-ko za jízdy? To má mapa, ne? Jo takhle, M za jízdy, jo takhle to myslíš, OK, jakože, jo jasně. Jestli to jde dát M-ko, počkej, já mám mokrý okno, jak jsem si dal to? OK, to by asi nemělo být mokrý okno. No, každopádně. Dám M-ko. Aha. To je cool. Když dám M-ko za jízdy, tak to udělá tohle. To mi to tam dá takovouhle mapu. To je hodně cool. To je super, takže prostě vidíte velkou mapu takhle. A tabulátorem můžete měnit. Tyjo, to je mega tohle, kámo, ty jsem z toho naboural. Escape za jízdy, počkej, escape za jízdy, dobře, taky zkusíme. Co to udělá, tak schválně, escape za jízdy. A, musím se zastavit, píše mi to takhle, že musím zastavit, abych tam měl, abych to mohl pozastavit. A co třeba garáž, to bude asi to stejný. Jo, no, přesně tak, takže to je podobný jako, ale ta mapa tu cením, že se to tam takhle zobrazí, to je pecka. To je pecka, to je hodně pecka. Kdy vyjde v Eurotraku taky oficiální mulťák, hele, jako většinou to bývá, že beta Eurotraku po ATS vyjde prostě nějakých třeba pár dnů, max týdnů, hele, záleží. To může být prostě různý, záleží, jak to prostě vychytaj. Uvažuji, jestli se nedá nějakou klávesou skrýt ty niky nahoře. Jestli tam jako něco takového je, ale jsou super ty rychlý odpovědi. Dá se písat za jízdy? Jo, aha, nedá. Musíte zastavit, abyste mohli psát přímo. A když chcete psát za jízdy, tak musíte používat ty quick
replies, tyhle ty, takže dáte prostě kvéčko. Hele, na to se používá potom při jízdě tadyhle ty quick replies, dáte si kvéčko a tím můžete prostě za jízdy odpovídat, dáte doma 1, 2, 3 nahoře, tak tady můžete dát třeba social, let's do this, ready a takovýhle rychlý něco, jak máte třeba ve Forze například a tak dále. Takže můžete dát prostě cokoliv, takže třeba ready, takhle prostě a předpokládám, že to pak bude přeložený. To je blbé bez mikrofonu, ale však mikrofon je tam taky. To se dá X-ko a dá se mluvit nové voice chatem. Jo, dá se krásně mluvit voice chatem, mně to asi nefunguje, předpokládám teďka, protože já bych to musel mít tam připojený mikrák a ty tam žádný mikrák nemám připojený, ale dá se tady používat i voice chat, když držíte X-ko, tak tam můžete normálně mluvit do voice chatu. Máte to jako prostě vysílačku. Akorát já tam teda nemám žádný mikrák připojený, protože to mám připojený do toho druhého kompu, ale mám způsob, jak bych to mohl případně vychytat. Utopil jsem rybu, tak to je blbý. To je blbý. A každopádně můžeme zkusit určitě nějakou první zakázku tadyhle. Share your job. Share your job. OK, počkej, že by to bylo vychytaný úplně takhle. No to jsem zvědavej, počkej, tady jsou vyloženě takhle sdílení těch jobů, jo. Hele, víte, která část Los Angeles trakla, která část Kalifornie je předělaná? Jo, tady ten sever bude předělaný určitě. Kolem Reddingu a tak dále. OK, tak jdem na sever Kalifornie. Jo, sdílení externí zakázku, tak to zatím není podporované. OK, dobře, tak jo, díky za info, dobrý. Takže to musí být zatím normální, dobrý, takže já to dám zrušit. Ale dobře, takže si dáme nabídku zakázek. Já tady zvolím teda z Los Angeles něco na ten sever. Vím, že ještě nejdou třeba special transport například. To taky například nejde. Tohle už asi moc na sever. Když můžeme asi i tohle do Oregonu a projedeme to tady. Jako Oregon musíte mít všechny, když tam jste se mnou, takže to je v pohodě. Hele, takže dáme tohle. OK, tak tím způsobem teďka by to mělo být, hele, v pohodě. Teďka už by to mělo být OK. Teďka prostě si dáte tadyhle rozklikne. Aha, počkej, já to tam ještě nemám. Jo, tak možná to musím prvně připojit. Takže asi můžeme prostě jet společně na to místo. A možná, až si to připojím, tak to pak půjde. Zřejmě asi. Já to musím asi prvně připojit. Hádám. Jo, teďka mi to napsalo, že jsem lívnul no collision area, takže to je tady fakt hodně podobně jako v Truckers MP. Že taky prostě. A tam bylo nějaký nastavení na začátku, jestli to jako tam člověk má mít nebo nemá mít. Prostě no collision area a tak dále. Takže to je super, jo. A třeba tam možnost toho fotorežimu je taky mega, hlavně v Eurotracku to pak využijem úplně brutálně na náhledy. Protože se mi kolikrát stane, že jedem na nějakým krásném místě, chci to vyfotit třeba na náhled nebo cokoliv, ale je zrovna tma, takže to není úplně tak moc vidět. Další, když tak můžeme jít za sebou. Tady zase bude muset ty krásy projet všechny ty. Všechny ty úžasné semafory. To bude něco, až pak bude v Eurotracku konvoj a s autobusem a dalším vozidlem, jestli to bude. Já jsem zvědavý, jak to bude s modifikacemi tohle to udělaný. Momentálně, hele, já tam žádný modifikace nemám. Měl jsem aktivovaný na tom sedu akorát promoc Kanada, ale to mi tam momentálně jako se deaktivovalo tím, že to není podporovaná verze, protože tam to má loknutou verzi. Ale jako kdyby tam pak fungovaly fakt i modifikace, tak by to bylo super. Protože to by jako opravdu, no bylo by to super, protože i třeba nějaký mod, tahače a tak dále, všechno, kdyby to pak fungovalo, tak by to bylo super. Tam by se toho dalo hrozně moc vymyslet totiž. Vody jsou v počátečním vydání podporovány, OK, ale tak hádám, že to potom snad třeba přidají, bylo by to super, aby to přidali, jak říkám, no je to prostě raná fáze a oni tam pak by museli třeba udělat nějaký propojení, jako aby vám to automaticky dostáhlo třeba ty, co jsou z workshopu ty mody nebo nějaký jako provázání těch modů. Ale doufám, že to jednou pak půjde se všema těma modifikacemi, abyste tam mohli používat ty modifikace, protože myslím si, že v tom by mohlo být jako opravdu jedno z těch hlavních kouzel, jako tohohle toho multiplayeru oficiálního, protože je opravdu představa, že můžeme víceméně jakoukoliv sérii hrát v multiplayeru. Je super. Prostě i naší promoc sérii můžeme úplně klidně zapnout prostě s kýmkoliv z vás, kdo bude mít všechny ty mody a DLC. A budeme to moc jít společně třeba. To je super prostě, dá se tam fakt jako vymyslet hrozně moc věcí. Takže to se těším. A nebo samozřejmě i se nabízí jezdit třeba s autobusama, že jo, nebo prostě s čímkoliv, no, nebo nějaký prostě, já nevím, Scania 143M a jakýkoliv mod táče. To není nějaká jiná ikona té benzinky, mi to přijde, že je to nějaký jiný. Zaněly ikony na mapě, že jo, mě to tak přišlo, tyjo, no. Tak slňu, už mě tady vyblikalo to NPCčko. Takže tady jdou hezky za náma, doufám, že potom bude brzo den, aby jsme na to víc viděli. Tak, mohlo by se potom rozednít. Protože já když se vyspím, tak tam nemáme den, že jo, protože se nám neposouvá čas spánkem. Jo, okay, tady máme konečně to skladiště, tak uvidíme, jak to tady uvidíme, jak to tady funguje se synchronizací těch zakázek. To jsem velice zvědav. Teďka by to mělo teoreticky být v pohodičce. Protože my tady teďka najedem. Já bych si měl vyloženě vzít tu zakázku. To znamená, že přijedeme prostě sem.
No tak mi to zase napsalo, že jsme v No Collision Area. Máme tady tuhle zakázku, ty počítače, já si to překonfiguruju. Já dám tenhle izolovaný návěs, tak. Ať je to dlouhý návěs pořádně, když už. A podle mě by teďka měla být od tohohle momentu možnost to možná jakože nějak vzít taky, si myslím. Jo, vidíte, jo, už to tady je. Takže asi zřejmě, jo, já tady to můžu vám ukázat jako úmerka, protože Medek si to už aktivoval. Tak já dám View Job Detail. Jo, a můžu si to takhle vzít vyloženě. Job Equipment Owned Track. Provided Track and, jo, můžu to vyloženě přepnout, jestli chci použít vlastní táč, nebo vlastní táč a návěs, anebo prostě jakoby vodních návěs i táč. To je super. To je hodně super. A případně se to tady dá ještě nějak nastavit. Jo, zvolit si ten návěs, jasně. Tak tohle je mega, že to funguje opravdu. Takže by tam měla tato synchronizace fungovat. Tak to jsem tohle udělal opravdu dobře. To je super, teď nevím, proč Mirek zmizel. To nevím. To je otázkou, tady je to asi no collision komplet teda. Možná, že když jsme hodně blízko sebe, tak zmizíme. Při tom připojování, ono se tam něco takového nějak řešilo. Jo, ale jinak tady je no collision jako v Truckers MP, no. OK. Ale byla tam myslím, že i možnost, že to snad můžete úplně vypnout, abyste tam neměli no collision. Což jako když je vás 8, tak se dá určitě udělat to i tak, jakože dá se to zvládnout v pohodě no collision. Tam se to dá přece líp organizovat. Tak. Já si to připoju teďka. Tak. Jo, nebo možná až to připojí, jo, možná v momentě, co to připojíte, tak zmizíte, OK. Tak to je taky možnost. OK, takže já teďka jako vyjedu takhle ven před to. Takhle nějak. Jo, už tam vidím teďka Mirka, OK. Takže já tady teďka vyjedu semka. Tak. Super, že můžeš ověřit, jestli si všichni vzali zakázku, to je taky pravda, no. Takže já tady můžu takhle prostě zastavit a počkat jako na všechny, až budou mít všichni návěs. Takže já tady můžu takhle zastavit. Takhle. Jo, už tam, jo, Kuda už má taky ten návěs. Kámo, to je super. To je hodně super. Takže to můžeme prostě takhle krásně. Akorát ten fotorežim teda ještě nefunguje to. V tom fotorežimu ještě nefunguje ten posun času, jakoby v tom multiplayeru. Ale jinak jako normálně pak v singlu by to mělo fungovat krásně. A je to super, je to super. Tak jo, a můžete si, každý si může i tam nastavit jinou možnost jako tý, každý si může zvolit jinou možnost i, počkej, dobrý. Fungují tam vlastní návěsy, měly by, byla tam ta možnost, jako vypadalo to, že jo, takže měly by, podle mě úplně v pohodě fungovat. Si myslím, tohle bude mega na konvoje, taky si myslím, jako jsem z toho upřímně fakt nadšenej. A je to fakt super. Jako fakt koukám, tyjo. Eurotrack to zatím nemá, ale předpokládám, že to pak bude následovat. Nevím, jestli tak, jako já předpokládám, že v Eurotracku to bude taky i v 1.41, taky to stejný vlastně. Zatím ta synchronizace vypadá, jako že funguje fakt dobře, že to je krásně plynulý. Jo, samozřejmě trochu ta pozice hráče na té mapě skáče. Tam by mohla být jakoby plynulejší ten posun na té mapě, ale asi to má svůj důvod, proč je to takhle, ale hlavně, že pozice toho hráče jako normálně ve hře je plynulá hezky. To je super, ale jako trošku trhá oči to, jak vám skáče na té mapě, tak tam by to mohlo být ještě trošku domakaný tohle, ale jinak je to super. A hlavně je super, že prostě tam máme mulťák i s NPCčkama, takže ten svět prostě nepůsobí tak prázdně jako v některých místech Truckers MP, kde prostě nejede zrovna moc lidí. Takže to je super. Takže takhle krásně a jako 8 lidí, to si myslím, že je hodně na pohodu, jako na takový hezky společený konvoj takhle, jo. Někdy pak můžeme zkusit klidně to, že hold prostě to zapneme úplně bez všech DLC. Nebo jenom z pár DLC, nebo nevím, ale jako v Eurotracku si myslím, že se nás najde asi hodně, kdo máme aspoň ty mapový DLC všechny. To pak musíme vymyslet. Je to jako, že se dá připojit, že to je public, nebo to je s kamošovat, co máš na Steamu. Hele, to záleží, jak si to nastavíš. Já to mám teď daný veřejně, ale můžete si to nastavit, jak chcete, když to hostujete. Jo, jestli chcete, aby to bylo prostě veřejně, nebo jenom přes heslo, anebo přes, že se tam můžou připojit jenom Steam friendi, to je fakt na vás, jak se to nastavíte, takže tam všechno jsou, tyhle ty možnosti jsou, což je super. Tak, já si dám tempomat na těch 55 a jdeme. Já vím, že se o tom už mluvilo předtím, že to byla ta informace na oficiálním prostě streamu SC Software předtím, že se o tom mluvilo, jako viděli jsme to, víme o tom už díl, kdo to sledoval, tak o tom věděl, že se to jako chystá, ale za první jsem nečekal, že to bude už teďka, takhle brzo. A za druhý, tak jsem si nemyslel, že to bude opravdu už v 1.41, to by mě fakt nenapadlo. Myslel jsem si, že to fakt bude třeba až opravdu za pár měsíců. Co se stane, když budou random eventy v ATS? Netuším.
Netuším, já bych řekl, že se to tam bude asi synchronizovat normálně. To tam hádám vychytaj, pokud ne teďka, tak minimálně potom. A nebo tam budou úplně jako momentálně jako v této fázi toho vývoje prostě deaktivovaný, uvidíme. Ale já dám, že potom časem to bude. Kámo, ten před náma jede úplně strašně pomalu to NPCčko. Já budu se tam taky předjet, i když nevím, jestli se teďka rozjedu tady. Hele, vidíte tady tuhle tu nehodu? Počkej, já jsem tady vybrzdil NPCčko. Kudo, vidíš tady napravo ty auta? Jak je tam ta otavka? Vidíš to tam nebo ne? To by mě zajímalo, jestli se to tam synchronizuje. Ano, ok, super, tak to je pecka. No tak tyhle věci se tam synchronizují. Jo, Mirek to taky viděl, no tak super. Tak tyhle věci se tam teda synchronizují. To znamená, že by... Já trošku zbrzdím. Ať se nějak dojedem. Takže tyhle věci by se tam měly taky synchronizovat. To je super tím pádem. Tak jo, já si dám zase tempomat na 55 mil. Tyhle to blikání za mnou je tak strašně nepříjemný. Tak sjíždíme teďka. Ok, ok, 841 mil. Doufám, že se tam za chvilku už rozední, mohlo by celkem. Příště to udělám tak, že než zapnu ten mulťák, tak se vyspím, aby bylo světlo. Protože to by se docela hodilo. Nepředpokládám, že by tam byl nějaký hromadný posun času, nevypadalo to tak. Tyva, já ho předjedu, kámo, kašlu na tu maximálku. Protože já bych tady jel vedle něj strašně dlouho. No dobrý, a teď si tady dám to. V protisměru jsou policajti, tak to by se hádám mělo taky synchronizovat na pohodu. Tak tohle je super. Si dám zase tempo na 55. Cyklus dnu noci funguje jako Trackers MP, ale mělo by to fungovat jak, asi jak normálně v single playeru, akorát s tím, že se to synchronizuje, předpokládám. A to samý asi počasí, myslím, že počasí i čas by se mělo podle mě synchronizovat v pohodě. Tak, tady zase kámo. Ty vole, co to? Kámo, co se stalo, ty vole, to jsem úplně natěsno ubrzdil. To bylo úplně na milimetr, dívejte se na to, jak jsem to natěsno ubrzdil. To bylo úplně natěsno. Uf, já si musím oddechnout, ty vole, že jsem to, že jsem to jako natěsno to, já budu se prostě obět nějak, já budu se podsouvnout, kamo, co tady provádějí ty vole ty, jo počít, jo teďka bude co, kamo vážně, to bude couvat jako, ty vole, tady taky komplikace, kamo, co s tím autem dělá, nechce třeba jako jet, tak jako on mě vytlačí, počkej co, co to veze, počkej co, ok, jako hele, je to beta, prostě můžou se tady stávat chyby, jo. Ale tohle jsem nepobral, co se to vlastně stalo. Ok. Ale dobrý, už máme volný prostor aspoň. Ok, dobrý, pokračujeme, je to v pořádku, hele, nějak jsme se z toho vymotali. Tak. Jo, já musím na váhu, ok, tak jo, tak pojedem na váhu teda. Tak teda dobře, no. A je, je. A je, je. Dá se připojit k vám, hele, klidně. Mně se tu srazil NPC, aha, no, pěkně, no. OK. Zastavíme si na váhu. Tak. OK, pěkně. Zajímavé, já na váhu nemusím. OK. Mě si radši odchytli. OK. Kuda ještě jde na váhu. Tak počkáme. Ale jako je, rychlej, je super ten rychlej chat. Jo, to je fakt jako, to se, je super, že to tady udělali. Takže co tady všechno je? Třeba direction. Jo, můžeme dávat tady prostě kudy jako jedem, aby jsme řekli ostatním kudy jedem. Jinak se to aktivuje kvéčkem tenhle panel, pak teda 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Pak je tady konvoj, to je tady let me go first, I'm following, follow me, let's take a break, wait for me, check behind, I'll find the job a tak dále. A pak social, tady jsou, to jsou nějaký keci okolo, emergency stop, group photo a tak dále. OK, pak service. Jo, to je, že prostě nemá někdo palivo třeba, nebo nějaká nehoda, nebo že se jede do servisu a tak dále. Prostě všechno, co by člověk potřeboval takhle v rychlosti napsat. Nebo reakce tadyhle, takže třeba yes, no, ok, no problem, sure, sorry, oops. Ok, takže třeba když něco jakoby řeknu, nebo se vás zeptám, tak to můžete udělat přes tohle. Jako když to řeknu na streamu, abyste nemuseli zastavovat kvůli chatu, což je super. Pak je tady, jakože třeba... Může si člověk hodnotit ten taháč, nebo říct, že jako je pěkný ten taháč a nemůže říct, že je hnusný. Zrada. Jo a tadyhle prostě nějaký jako pozdravy a tak dále. To je super. To je hodně cool. To je jako fakt, to je fakt super, tadyhle ty věci. OK. Ta přehledná mapa přes tému připomíná na mapu 18 Wheels. Mě to v hodně věcech připomnělo 18 Wheels právě. I ty výkonky těch hráčů, i prostě tyhle ty rychlé odpovědi a tak dále. To je super. Kdy tebe nabude jiný hráč, je tam nějaká finanční kompenzace mezi hráči? Wow, tak to nevím, to jsme ještě neskoušeli, zatím se nám to povedlo ubrzdit. Jako zajímalo by mě, no, to pak můžeme vyzkoušet, jako co se stane, když do sebe nějak ťuknem. Jestli jako tam jsou nějaké, se řeší nějaký kompenzace, nebo
jestli se tam řeší i prostě, já nevím, cokoliv prostě. Já si zapnu stěrače. Předpokládám, že on taky začalo pršet. Začalo on taky pršet jako mě? Kdo jste tady se mnou? Aby jsme věděli, jestli se dobře synchronizuje počasí. Tyve, kámo, co to? Proč na to tak dupnul na to brzy? Jo, OK. Já vůbec nevím, proč na to tak dupnul ten přede mnou. Kámo, co se tady děje? On se tady slučuje, ale proč na to tak strašně dupnul? Ty vole, jaký nebezpečný manévry. Co tam vysílačky? Hele, jsou, no, je tam normálně voice chat. X-cam se normálně aktivuje voice chat. A můžete normálně používat jako voice chat ve hře. Já tady nemám teďka připojený žádný mikrák, protože to mám do streamovacího kompu všechno připojený, takže nemám jakoby čím tam mluvit. Ale dá se to, no. Kdybychom to chtěli používat, tak si pak tam prostě připojím na férovku. Asi výstup z mikráku zvlášť prostě jako přes děk, jako dá se to vychytat. Já jsem to vychytával předtím na GTA RPčko, takže to můžu vychytat úplně stejným způsobem, když tak. Takže dá se to vychytat. Co je jednoduše. Pojďte si mezi sebou prehodit návěsy. Ty krásno, to je docela zajímavá otázka. No, to pak můžeme zkusit někde zastavit a zkusit si přehodit návěs, jestli to funguje. To můžeme. Počkej, tak jestli tady je pak nějaký odpočívadlo. Ale tak pojedeme ještě chvilku, až bude světlo. Až bude světlo, tak najdeme nějaký odpočívadlo, můžeme tam zastavit a můžeme vyzkoušet pár věcí. Za prvý, jak se tam řeší to, když jako do sebe ťuknete, jestli jako si tam řeší nějaký pokuty nebo nějaký finanční kompenzace jako poničení nebo tak. Za prvý. A za druhý, jak se tam řeší to, jestli můžete si třeba předávat ty návěsy. Nemyslím si, že by to šlo upřímně. Pochybuju. Myslím si, že to nepůjde, ale zkusit to můžem. DM a jo, to je pravda, vlastně přes to M-ko se dá vlastně krásně vidět takhle. Jo, tohle je fakt super, jako to M-ko. Jo, krásně, opravdu můžete vidět tu mapu takhle. To je super. Jestli to pamatuje to oddálení. Takže můžete takhle krásně čekovat prostě. Při jízdě i jako co tam potom bude za benzinku a tak, to je fakt super. To je fakt hodně super. Nemusíte zbytečně zastavovat prostě, když chcete vidět podrobněji tu mapu. Já doufám, že tadyhle tu mapu tam přidali i do singlu jako. Protože to by se hodilo i v tom singlu takhle. Když jako tam není problém zase na druhou stranu to pozastavit a vlastně dát escape normálně. No to je fakt vlastně, takže to asi není zase důvod, no. Ale jako klidně by to tam mohlo být, no. Ale ono to tam asi víc oceníte. No, když potom... Mohli by to dát M-kem tohle a prostě... Escapem přes tam tu mapu, no. Jsou se všichni spánek v jeden moment. To by mohlo být taky zajímavý, no. Myslím si, že to ale tam bude stejně s tou kávou, že nemůžeme posunout čas si myslem. Tak, tady teda budeme sjíždět, ale už se trošičku rozednívá v zrcátku, už je to vidět. Že se malinko jako rozednívá, nebo mi to tak přijde aspoň. Takže možná se dočkáme. Za chvilku, no, to ještě pár hodin tam bude trvat, ale za chvilku se dočkáme určitě. Hlavně, že ostatní hráče vidíš, ale svoje zaměstnance ne. To by pak taky mohli přidat, jako abyste viděli svoje zaměstnance. Akorát teda v kombinaci s tím multiplayerem si nejsem úplně jistý, jak by to dopadlo, že by každý viděl svoje zaměstnance, teď tam kámo ty kolony, protože všichni by měli úplně všechny zaměstnance, co by to šlo. Teď tam úplně zesekaná mapa celá. A tak hádám, byste asi v multiplayeru svoje zaměstnance neviděli, no. Hele, je to, my jsme to zkoušeli, je to udělané prostě tak, že když jdete spát, tak se tam naskočí to, že pijete kávu, prostě je jenom vyměněná ta hláška toho spánku za to, že si dáváte kávu a čas se neposune. Jo, čas se neposune, prostě se vám doplní energie a neposune se čas. Že by to bylo udělané nějak jinak, když se všichni v jeden moment tam dají jakože vyspat. Tak to je možný, ale to jsme zatím nezkoušeli, ale myslím si, že ne, že to bude udělané prostě stejně, že všem naskočí ta hláška s tím kafem. Je to asi jakoby nejjednodušší řešení, jako proč ne, možná to časem vychytají jinak, ale momentálně je to udělané takhle. Takže prostě se nedá posouvat čas vlastně. Ale je super, že se můžete přesouvat i mezi těma městama, no, to je super. Co jsi stalo, ty vole zase, aha, jo, tady zase práce na silnici, ty krása. A je, je. A já schválně zkusím, jestli se dá dát F12 snímek za jízdy. Jo, hele, dá se dát snímek za jízdy F12, ale poskočíte. Není to asi úplně rozumný, ale dá se to, nenapíše vám to, že nemůžete, ale mohlo by vám to udělat trošku problémy, ale jako nezakáže vám to ta hra, ale musíte s tím dávat bacha, protože poskočíte kupředu tak, jak byste jako byli, takže není to tak, že jako se vám pozastaví, nebo jako, že tam vidíte jako vy chvilku pozastavený snímek, jako v singlu a pak pokračujete dál, ale ono vás to pak portem tam, kam byste jako normálně dojeli za ten čas, takže se na to musíte dávat bacha, no. 568 mil, ok. Tak uvidíme. Za chvilku asi budeme v té oblasti už jakoby tý nový, si myslím. Jo, teď jsme tady jo, za chvilku budeme už v té nový oblasti, no. Tady jsme u Sacramenta a pak tam severněji, tak to tam už bude za chvilku asi, no. Stop at the service? Nevím, jestli tady už teďka bude. Tak, já bych zastavil v tom servise spíš, až bude světlo, to by bylo lepší možná. Já bych si tím servise možná ještě vyčkal, jestli nemáte úplně nouzi o nějaký palivo nebo tak. Tak já bych možná zastavil až na tu další benzinku, ne tuhle.
paleta, co bude pak následovat, to bude tak akorát. To jdete externí zakázky, že? Ne, externí zakázky ještě nepodporují synchronizaci v tom multiplayeru, takže jeden normální. A dá se to tam rozkliknout a vysynchronizovat si to přímo, jakoby, že si prostě člověk rozklikne hráče a dá si prostě to, že chce tu stejnou zakázku. Takže to je jako dobrý. Tím pádem víte, co je super, nejsem si jistý, ale myslím si, že teoreticky by možná bylo možné si vytvořit zakázku v tom Virtual Spiritorovi, si vytvořit zakázku a pak jakože ostatní si to přes vás stáhnou, takže se to nemusí s tím nastavit všichni, teoreticky možná. Akorát nevím, jak to tam je potom jakože s tím, když si načítáte autosave v multiplayeru vlastně, to nevím, ale jako teoreticky by to mohlo být v pohodě. Myslím si, že by to možná tímhle způsobem mohlo fungovat docela dobře, jako. Kdyby člověk chtěl si vést prostě úplně custom zakázku jako do nějaký lokace, kam chce, tak by se to pak dalo ještě zároveň jednoduše vysynchronizovat, takže by se všichni nemuseli jako tam s tím nastavovat, což je docela hodně cool, no. Prostě se jsem písal proto, lebo jak jsem ti vrazil do návěsu, tak to musím opravit, lebo to mi to chcípá. Jo takhle, to asi ani nepostřeh, že jsem mi vrazil do návěsu. Ty mi to asi nepoškodilo ani. Aha, mě to asi nedalo ani poškození. Záhadně, já jsem ani nepostřeh, že jsi vrazil vložený do návěsu. A to by to dalo ti nějakou pokutu za to nebo něco? Jako třeba, že by to bylo stejný, jako když se navůrá do NPCčka. Asi mě to možná nebralo damage, oni tam byli různý nastavení, ale já jsem měl pocit, že jsem to nastavil teda, že by to mělo jít dávat damage takhle. Nebo brát damage, ale tak možná to tam ještě ne všechno funguje tak, jak má. Mě to dalo asi 30%, čo? Aha, ty vole. Tak se tam asi nedávala zatím jako by poškození takhle tomu druhému asi. A nevím, jestli to dalo i pokutu nějakou nebo něco. Pokutu ne, to nedalo, OK. Tak uvidíme, jak to tam potom bude pak ještě jako dál. Hele, David Studio TV už je tady, super, super. Tak to pěkně, ty vole, tady zase bude muset... Ty vole, tak tady zase bude muset sjet bacha na to, je tady zúžení, ty vole. Komu, co se tady děje? Co tady provádí, ty vole? What? Kamo, co ty NPCčka provádí? Jsem vůbec nepobral teďka. Co dělá? Ty vole, to snad projedu mezi nima, dobrý. Nevím, já to tady pošlu, ale ty NPCčka jsou lehce zmatený. Teď nevím, jestli to je jakože nějaká chyba teďka tý bety, anebo co se tam stalo, ale nějak netušej, co se děje. Hele, už se pomalu rozednívá, to jsem rád, už na to i uvidíme pořádně. To je dobře. Jsme zrovna vychytali klasický noc, kámo, já na to mám prostě štěstí na tu noc vždycky. Prostě tu noc jsem viděl, jsme měli v noc i předtím jako v Truckers MP klasicky. Asi dodělali reálnější NPC, takhle přesně to vypadá na silnici, na tom něco bude, no. To je fakt. Já bych neřekl, že byl zmatý, naopak jsem poprvé viděl, že NPCčka dodržovali zip. Jestli se dá počítat jako dodržování zipu to, že tam oba půl hodiny stojí, tak jako teoreticky. Ale jako jo, zip nějakým způsobem dodržovali, ale dost debilně. Mě by vlastně zajímalo, jestli to bere jméno profilu. A nebo jestli to bere jako Steam jméno. To, co se vám tady ukazuje. No asi Steam jméno to bere, přepokládám. Tak počkej, nevím, jestli tohle už je ono. Jo, tohle už je ono, hele, tak tady můžeme zastavit. To je dobrý, tyhle si tady to můžu takhle hodit prostě. Nebo můžu dát 7. Takhle můžu dát jakože... Jo, já jsem tam jestli neček 11, takže mě to bere jméno ze Steamu. Takže bere to Steam jméno. Tak, hele, já tady sjedu takhle. Tak. Super. Už na to aspoň pořádně uvidíme. Tyhle, tady je to obrovský tohle odpočívadlo. Já nevím, jestli tohle odpočívadlo je nějaký nový, ale řekl bych, že možná i jo. Protože to je nějaký fakt jako hrozně velký tady. Asi jo, tady to bude nový. I ta značka, co tam je, tak je jako, že tady nebývala dřív. Je tady to strašně obrovský, ale úplně jako brutálně obrovský. Celkem jako wow, ty benzinky všechno. Tady jsou stojany asi pro osobáky, no tak to jsem nenajel úplně chytře. Ale aspoň budeme moct udělat nějakou fotku ve dne. Myslím, že se tam sejmu. Ne, dobrý, nesejmu. Tak jsem to nějak domyslel naštěstí záhadně. Mně přijde, že tady dali i víc těch triggerů na to palivo, hlavně kvůli tomu, že prostě jako, aby se to využilo v tom mulťáku. Protože jinak vám stačí doma jeden, že jo. Můžeme dát se raz tady na tom parkovišti a můžeme se tady pofotit a tak. Nemuseli by tolik otravovat hackři, to taky no. Celkově prostě si jako to můžete tam zvolit, kdo chcete, aby byl s váma. Výměna návěsu, hele, za chvilku zkusíme, za chvilku můžeme zkusit. Tak, jestli to půjde, myslím si, že ne, ale zkusíme to. Ještě by to chtělo nějakou klávesu, kterou se skryjou ty jména, nevím o tom, že by to šlo, oni se dají skrýt, jako když to vytváříte, ale nevím, jestli je nějaká možnost jako skrýt to jméno obecně, to musím udělat 300 fotek samozřejmě. A já zkusím, jestli náhodou nefunguje už ten posun toho času.
jo, nějak jako, jo, teď. Jako nějak divně, nefunguje to asi úplně, jak by to mělo fungovat, protože prostě v mulťáku se to nějak jako úplně nedaří. Ale můžete se minimálně tady jako změnit oblohu trošku. Pak to asi vychytají a v singlu by to mělo fungovat podle mě už normálně teďka, ale můžete se měnit i jako jak moc chcete jasno, což je jako taky dobrý. Takže jako dá se to docela vychytat, což je cool. Na to focení se to mega hodí. Hele, já počkám ještě na David Studio TV, ať se tady můžeme fotit všichni pěkně, pěkně, tyjo. To je super. Výměna návěsu, ok, tak dobře, hele, tak můžeme zkusit výměnu návěsu. Hele, já ho zkusím odpojit teda. Nevím, jestli ten odpojený návěs vidíte. Můžete si někdo odpojit návěs a můžeme si to zkusit jako schválně prohodit, jestli to bude fungovat. Můžeme si to zkusit prohodit. Co to asi udělá? Schválně, tak třeba z David Studio TV. Co to? Co bylo, kámo? Počkej, what the fuck? Tak teď jsem vůbec nepochopil, co se stalo. To jsem teďka, to je úplně nějaký random teleport. Tak to nevím, jak se vlastně povedlo. Počkej, schválně. Asi to nejde, počkej, co to? Ono se to jako snížilo nějak. Já zkusím zmáčknout téčko prostě, myslím si, že ne. Nejlepší, že ono se to nějak jako snížilo. Že to jako působí, jako že by to teoreticky šlo připojit. Ale asi to jako nejde. Protože dívejte. Ono se to nějak jako takhle snížilo. Ale to je všechno. Počkej, co se stalo, další teleport? Ok, tak nejde to pro, nejde to hele. Ale bylo by cool, kdyby to udělali, bylo by to docela zajímavý. Takový detail, ale bylo by to docela zajímavý. Kávo místo spánku, můžem si ukázat ještě kávo místo spánku, hele, je to tady udělaný takhle prostě. Máte 6.59, já dám doma enter, you went to grab a coffee. A 7, takže prostě jako čas se nemění a prostě se nám, jsme se jakože vyspali, ale prostě jsme tím. Vyzkoušáte nabourat? To jsme už vyzkoušeli, hele, Mirek už to vyzkoušel předtím úspěšně. Jak jsme tam brzdili, tak on tam do nás ťuknul, nebo respektive vydal mu to 30%, takže to byla větší rána. Ale ono se to záleží, jak si to nastavíte, ale mě to nedalo žádný damage. A jemu to damage dalo docela dost, prostě jako když do něčeho narazí, ale nedalo mu to pokutu. Ale mě to nijak nepoškodilo, ani mě to nijak neposunulo, takže myslím si, že to bylo udělané tak, že jsem tam prostě staticky byl. Že mě jakoby nemůže nijak ohrozit. Otázka je, co by se stalo, kdyby jsme jeli proti sobě třeba. To je otázka. Hele, tak můžeme asi jet dál na cestu. Tak vyrazíme, počkej, já tady dám to úplně zase social, let's do this. Dejme tomu. Hele, já jsem teďka vydával videa, ty vlogy jsem vydával teďka hlavně. Já jsem teďka nevydával sice herní videa, ale vydával jsem ty vlogy. A do toho řešil jiný věci, ale hlavně jsem chtěl pohnout s těma vlogama, protože to bylo už pěkně ve skluzu. Tak jsem si řekl, že prostě hej, teď hodně nevídou videa herní, ale prostě budou aspoň vlogy konečně zase, který jsem odkládal, jak bylo. To je úplně hezký v řadě za sebou, ty kráso. Kámo, ty semofory se vždycky tak strašně nadlouho v tom American Truck Simulatoru. Jo, FIFA se připojil. Ty máš FIFA všechny DLC, nebo nějaký ti chybí? Já možný, že třeba jsou vyžadovaný jenom ty mapový. Nevím, jak to tam mají pořešený. Jen všechny mapové? OK, tak asi stačí ty mapový teda tím pádem. Tak nevím, jak to tam pak je řešený s těma dílama jednotlivejma. Jako když prostě člověk nemá třeba, já nevím, ty pneumatiky nebo nějaký barvičky a tedy. To je otázkou. Ale tak asi stačí ty mapový možná, nebo netuším, jak to tam je potom řešený. Jestli to je jak v tom Truckers MP normálně, nebo jak to tam je udělaný, to nevím. Teď jsme u toho Redingu, tohle by měla být, hele počkej, my tam pojedeme i kolem těch nějakých těch kontrolních bodů, co tam jsou nově. Tam jsou nějaký ty kontrolní body ohledně, to jsou ty nějaký ty zemědělské ty, já nevím, jak se to správně jmenuje, ale jsou to ty nějaký body, kde by to mělo kontrolovat jako, co se týká, já teď nevím, jestli nějakého obilí nebo cokoliv. Teď se nejsem jistý, jak se to jmenuje, ale jsou to prostě nový kontrolní body, co se týká jenom nějakého, jako v úvozovkách jídla. Nebo nějakých produktů zemědělských prostě. Jak to jsem opomínil DLC v mulťáku, musí mít všichni ty stejný. Když ten, kdo hostuje, respektive je to podle toho, kdo hostuje, podle mě. Vlastně nevím, jak to je potom udělaný, když jako se připojíte na server a máte, kdybych já neměl jak jedno DLC třeba mapový a vy byste ho měli a připojili byste se tam, tak já nevím, jak se to pak řeší vlastně. Asi ho tam, buď ho tam mít nebudete, anebo ho tam mít budete, ale prostě jako samozřejmě ten, kdo to hostuje, tak tam jít nemůže. To nevím, to nějak je. Aspoň máme konečně světlo krásně tady. Jdem za sebou, když máme, bych se díval taky na cestu, by nebylo špatný. Tak. Kam je vlastně ta nová Kalifornie, hele, ta nová Kalifornie, teďka ta severní část. Víceméně to, kde jdeme, podle mě taky ta nová část, asi. No možná ještě víc, ta severnější. Jako 100% kde jsou ty kontrolní body, ke kterým teďka míříme, tak už je to nová část. Já to fakt úplně nemám tak proježděný, ten American Truck Simulator, jo, takže já to nedokážu tak moc poznat, jestli i teďka ta cesta, kde jdeme, je fakt nová. Nebo přepracovaná.
Řekl bych, že možná jo, ale fakt si nejsem jistý, protože my to nemáme tolik ten American Truck Simulator projete jako Eurotruck, takže to nedokážu tak úplně poznat. Ale řekl bych, že možná tenhle, tohle místo je nový. Jo, teďka jsme určitě net, jo, myslím si, že jo, teď 100%. My jsme 100% v té nové části. Tak. Dá se druhý hráč vytačit z cesty? Já si myslím, že jo, to asi, nebo já nevím, jak to tam tohle funguje, no. Já tady nechci moc dělat kraviny, my budeme mít samozřejmě možnost vyzkoušet si všechno možný časem, to je jasný, kámo, proč mám zapít dálkový. Ale teď dneska si to chci tak nějak poklidu jako projet a pak uvidíme. Třeba pak něco vymyslíme i nějaký takovýhle extrémní záležitosti. Hele, tady je ten kontrolní bod nový, je to i nová ikonka. A je to tadyhle na té levé straně. No ale já vezu počítače, nebo my vezem počítače, takže nás je tam zastavovat určitě nebudou. Každopádně tady je teďka ten kontrolní bod v protisměru. Ale jako musím říct, že na první verzi zatím docela pohoda, jakože že to funguje docela dobře, myslím si jako celkově jako super. Myslím si, že už teďka je to hodně dobře použitelný. Možná nějaký jako trošku problémy, ty NPCčka, nevím, jestli to byl problém jako mulťáku nebo té nový verze, nebo obecně NPCček a jestli tam ten problém byl i předtím třeba. Ale za mě zatím super, jako určitě je to v pohodě hratelný i teďka, jako na nějaký velký problém jsme podle mě zatím nenarazili. Jo, možná ta teleportace záhadná tam předtím, to nevím, co se stalo, ale možná to byla jenom nějaká jakoby chyba spojení. Hele, tady je další člověk z vás, co se přidal, LukyGamer89, super, super. Tak ten tady je teďka s námi, tak se může přidat k nám, to je super. Respektive tady je tady, jo, tamhle je, ok, super, super. Jo, tady je ta kontrola asi v našem směru, možná, ne, tohle je asi jenom váha. Kterou projíždět naštěstí nemusíme, nevím, jestli někoho z vás to tam nepošle. Jo, teďka už jsme v Oregonu. Jo, teď už jsme na začátku Oregonu asi, ok. Ale předpokládám, že jako za pár týdnů to pak taky vyjde oficiálně. Otázka, jak dlouho budou potřeba testovat ten multiplayer, je možný, že ten multiplayer budou zrovna testovat trošku díl. Takže je možný, že třeba než vyjde jakoby ta plná verze, tak to bude trvat díl třeba, uvidíme. Za mě osobně, tak jako samozřejmě jasně, je to prostě na začátku vývoje, myslím si, že už teďka je to dobrý, ale určitě jako jo, nějaký věci to tam určitě bude chtít ještě doladit, ale jako doufám, že tam pak hlavně bude ta podpora těch modifikací, aby tam jako fungovaly. To by prostě bylo super. A za mě osobně prostě je to pecka a jako oproti Truckers MP. Truckers MP jako teoreticky si myslím, že pořád bude mít prostor, jo, že prostě jako pořád pro to najde svoje místo, jo, prostě když budeme mít chtít udělat třeba nějaký fakt velký konvoje a třeba i na základní mapě a nebude muset nějak chtít řešit DLC a tak dále ve velkým, tak pořád si myslím, že na tyhle jako věci Truckers MP bude mít jako, že bude pořád na to jako využití rozhodně, ale prostě když chceme jen tak pohodově vést zakázku, tak si myslím, že tohle prostě je super, protože NPCčka jsou tady v okolí. Chtěl jsem říct, že jako za mě je to super, a když prostě chce pár lidí vést takhle stejný náklad prostě, nebo pár lidí takhle chce jezdit společně. Ani nemusí vést stejný náklad, každý může vést jiný, ale prostě potom se potkávat v tom světě, tak se to dá krásně používat, jo. To je prostě, máte kámoče, se kterým prostě jezdíte, tak si prostě napojíte na stejný lobby a třeba i každý chcete vést stejný náklad, ale pak se prostě někde na půl cesty setkáte a můžete si tam prostě zastavit vedle sebe, pokecat a pak je zase dál, že jo, každý s svým směrem, ale stejně na stejném serveru, ve stejném světě, je to super. Jo, to se mi fakt líbí tohle, samozřejmě to šlo i v Truckers MP, ale prostě, a Truckers MP má taky svoje obrovské výhody, jo, ale prostě tady zase na druhou stranu, tak opravdu jako, když tady bude někdo dělat blbosti s váma, tak ho prostě vyhodíte, když to hostujete. A čau, žádný reporty a řešení nějaký zdlouhavý cokoliv, ne, prostě někdo dělá blbosti, vyhodíte ho a jede se dál, že jo. Hele, FIFA je tady zas s námi, super, super. Co se tam stalo? Tam taká barikáda, FIFA je tam, super, super. Tady ty chudáci NPCčka si říkají, co se děje. Hele, nevím, kdy to bude i do Eurotrucku, ale předpokládám, že to jako během pár týdnů asi taky bude následovat. Pokud to bude fakt v 1.41, jako předpokládám, že asi jo. Protože to víceméně asi funguje jako stejně, nebo podobně. Tak si myslím, že jako to bude za pár týdnů, taky podle mě si myslím. Uvažuji teďka, co má být v 1.41 v Eurotrucku, kromě tohohle, tak je jasný, že ty věci okolo toho fotorežimu. To přesouvání mezi městama to asi taky a uvažuje se ještě nějaký, nějak se nemluvilo o ničem asi jinak, ne, nějaký přepracování nějaký části nebo takovýho něco, to se nic o tom nemluvilo, myslím, že tam by se jako nabízelo taky přepracování části nebo nějaký nový návěsy, na druhou stranu nový návěsy tady žádný nejsou v ATSku, tak nepředpokládám, že by byly v Eurotrucku, tak maximálně by se v Eurotrucku nabízelo ještě nějaký přepracování nějaký části. Jo, kdyby začali přepracovat Anglii, to by bylo super. Přepracování Lyonu, to je jediné francouzské město z původní verze, ok, tak to je možný, ale za chvilku jsme v cíli.
Tak, jo, další člověk z vás se připojil, tak super, to je nás tady docela dost, to je super. Tak pak můžeme vzít společně ty vole. To tam nemusel takhle zabrzdit. Tak to docela dost z vás má všechny DLC, ale jako jak jsme říkali, asi teda stačí všechny mapový, že asi si nemusí být úplně všechny. Nevím, jak pak vidíte jako nějaký třeba pneumatiky, když je nemáte ty Goodyear třeba, kámo, tak tady to teda trošku jako, jak to poslal tam zpátky. OK, tak to jsem nepochopil toho NPCčka, vlastně ten manévr do toho levýho pruhu. Protože se zase vrátil. Dobře. Já jenom uvažuju teďka, hraju si s myšlenkou toho, že vlastně teoreticky by tím pádem neměl být důvod, proč by tenhle multiplayer pak neměl fungovat v budoucích beta verzích. Víte co, že my jsme prostě vždycky řešili jako, bylo trošku jako by to, že jsme vždycky v kontextu Strikers MP vždycky řešili to, že nemůžeme hrát multiák a tak dále. No a tady se nabízí i to, že prostě plácnu bude třeba beta verze 1.42. A prostě v té beta verzi normálně ten mulťák by měl fungovat taky, že jo? Takže prostě kdo bude mít tu betu taky, tak si prostě bude moct zahrát doma ten mulťák úplně na pohodu, že jo? A tady je pěkně ostrá zatáčka, tady musíme brzdit, jo? Že to je pěkně ostrý. Tak. Cílová destinace, hele, já se nejsem teďka jistý. Eugene. Je cílová destinace. Peníze mezi hráčema se nedají posílat, pokud vím. Ani nevím, jestli někdy něco takového budou chtít přidat. Nevím, jestli by to bylo rozumný, ale momentálně si myslím, že tam nic takového není. Teď ještě spáchat verzi na konzole. Cloud a na světě bude krásně, zapojím volant do televize, nemusím fakt řešit sílu stroje. Jo, bylo by super, musím tady doleva. Bylo by super, no, kdyby potom udělali i tu konzolovou verzi, já si myslím, že jako jednou se toho možná dočkáme. Otázkou, jak dlouho to bude trvat. A kdo ví, třeba PlayStation 5, že jo, kdo ví? Tak, hele, jsem to tudy, to bylo podle mě fakt natěsno, dobrý. Tak, jsme tady, teď jsem podle mě v Known Collision, možná. Teoreticky, jo, jsem v Known Collision, OK. Tady je to prostě Known Collision, což je super. Jo, za to, co z toho nic chtějí zaplatit, což je podle mě rozumný, protože přece jenom tím jakoby trošku si to usnadníte, že tam nemusíte jet jako, tak podle mě rozumí, že za to chtějí nějaký jako finance. Bylo by podle mě spíš jakoby asi divný, kdyby to bylo zdarma. Protože vy tam nevlastníte žádnou garáž ani nic takového. Normálně byste tam býval museli to. Ty, já to vůbec nevidím, kámo, teďka. V tom zrcátku, BTF. Jsem ten bot vůbec. Jo, ono je to totiž bílý na tom světlém a ono to vůbec nebylo vidět. To fakt nevidím, kámo, v tom zrcátku vůbec. Já to tam fakt nevidím. Tam vůbec nevidím, ta jedna, to přeskočila, ani se teďka nezdržím, tak. High five, achievement. Počkej, za co je ten achievement, ani nevím. Jestli to je s tím mulťákem nějak spojený, možná. Je dobrý, že vlastně vy můžete i kdykoliv jako přepínat mezi singlem a mulťákem v tom jednom saveu, takže to je super. Achievement je za dokončí perfektně zakázku, žádné poškození, žádné pokuty včas, která přesáhla aspoň 600 mil. Aha. To je smutný, že jsem dosplnil až teďka teda. OK, ale pro dnešní videjko z American Truck Simulatoru to bude všechno. Já vám všem děkuji za sledování tohoto videa. Pokud se vám videjko líbilo, tak ho určitě nezapomeňte ohodnotit lajkem. Čekněte určitě popisek videa, kde máte všechny důležitý odkazy. Můžete když tak napsat i do komentářů, jak se vám tenhle ten oficiální multiplayer líbí a co na to říkáte. A samozřejmě si tady taky nezapomeňte určitě hodit odběr, pokud náhodou ještě nemáte. Jak jsem říkal, všechny sociální sítě důležitý v popisku videa, určitě Twitch, doporučuji sledovat, hodit si tam follow, protože si tam určitě občas tenhle ten multiplayer zahrajem, pak případně až bude v Eurotrucku. Tak taky, takže pokud si chcete zahrát se mnou, tak určitě doporučuji hodit follow na Twitch a sledovat Twitch streamy. Potom máte samozřejmě dole v popisku videa taky Instagram, který doporučuji sledovat a tak dále. Vlogovací kanál taky, protože teďka vyšly vlogy, takže doporučuji čeknout i vlogy na tom mým IRL kanále. No a potom samozřejmě můžete se přidat případně i k YouTube členství, který máte v popisku videa a díky samozřejmě všem dosavadním YouTube členům. No a pak samozřejmě taky můžete čeknout e-shop oficiální, který máte v popisku videa, kde je náš oficiální Gamekeeper.cz merch. Dobře, já se s vámi loučím, mějte se a čau.